Hej, čau lidi, nedávno jsem vydal video, kde jsem říkal, jak jsem ztratil 6000 korun a tak mi v tom videu nějak nefungoval Minecraft. Od té doby se mi nějakým způsobem podařilo přihlásit. Ale stalo se to, že kdykoliv prostě ten Minecraft je úplně, že se nic nenačítá, jo. Když se podívám na profil, tady dole se mi nenačítají takový ty věci. Prostě teď se to jako načítá, ale nikdy se to prostě nenačte. Nikdy už jsem to zkoušel, nebo strašně dlouho, nebo já jsem na to čekal asi 5 minut a myslím si, že to asi se nikdy nenačte. Tady se to taky načítá, všechno se načítá, tady mám prostě si nemůžu upravit postavu, jak se mi to načítá. Když chci vytvořit nový svět, když si chci třeba koupit nějaký svět, tak jako se mi ani nenačítají, nic se mi tady nenačítá, jo. Prostě. A nemůžu si udělat teda ani skin. A nejhorší na tom je, že si prostě nemůžu stáhnout žádnou mapu. Tady mám jednu staženou a to už jsem měl asi 3. nějak stažený. A prostě, když si chci stahovat nějakou mapu nebo texture pack nebo něco, tak prostě mě to nejde stáhnout. Prostě mě to ukáže jako, že je to stažený, pohoda, a prostě se mi to tady neukáže. Ani když si prostě změním způsob tady toho světu, furt to jako nic není, takže jako nevím, co s tím fakt je, s tady tím, prostě nejsou tady ani obrázky serverů, prostě nic, jo. Takže chtěl bych se vás zeptat, jestli nevíte, čím to je, nebo jestli nevíte, jak to opravit. Pokud to víte, tak bych byl rád, kdybyste to napsali dolů do komentářů. A zatím čau.